Teď uvidíte něco, čím se naše republika může právem pochlubit. Jako jedna z mála zemí na světě má propracovaný systém, který pomáhá nevidomým při cestách městskou hromadnou dopravou. Slepý člověk se tak díky němu může daleko více spoléhat jen sám na sebe. Tahle malá krabička se 6 tlačítky pomáhá tisícům nevidomých v České republice. Jedná se o naprostý světový unikát. Mohu si spustit nějaké akustické zařízení, které mě buď navede, jdu si za zvukem. Přístroj má ale víc funkcí. Zapíná třeba reproduktory, které oznamují, zda jsou v provozu pojízdné schody a kam jedou. Eskalátory. Výstup do vestibulu. Ale tvůrci šli ještě dál. Mohu si ovládat tramvaje, nebo autobusy, nebo trolejbusy, že mi řeknou číslo linky a směr jízdy. Navíc je ve zkušebním provozu už 14 dní systém, kdy vysílač v metru informuje vlak vedoucího o tom, že ve voze je nevidomý člověk a že má ve stanici otevřít všechny dveře vlaku. Systém je naprosto jedinečný a dokonce vyhrál světovou cenu. Pražský dopravní podnik získal mezinárodní soutěže evropských dopravních podniků první místo. Vysílačka, která může být zabudována i ve slepecké holi, stojí do 3000 korun. Nevidomí mají o ten systém zájem, jsme připraveni ho dodat komukoliv v Evropě. První systém, jako je v Praze, mohou nevidomí využívat již v 11 městech republiky. V dalších se teprve buduje.